Dobrý večer. Co vám budu povídat? My rodiče to nemáme vždycky úplně jednoduchý. Jen co nám ty naše ratolesti dorostou do dospělosti, tak vlastně by si teoreticky mohli dělat, co chtějí, ale my máme pořád tu tendenci se o ně starat, že? Pořád jim tak jako trošku do toho zasahovat. No jo, tak já doporučuji si prostě jednoho dne říct, že máte doma dospělého člověka a hlavně do těch vztahových věcí se moc nemontovat. Jak já týkat se Neumannový rozumím. A je to tady. Máme pro vás finalisty soutěže roku 2022. Tak si je pojďme pěkně prohlédnout, ty muže. Jo? Něco mi totiž říká, že se s klukama jako nevidíme naposledy. Herci Martin Zounar a Filip Blažek budou i nadále v létě udržovat dobré sousedské vztahy. A po těch letních grilovačkách a kamarádičkování se o Vánocích stane z Martina gay. No, tak doufám, že vám je jasné, že to byl takový oslý můstek, vlastně pozvánka do divadla. Ale tuhle fotku jsme si kluci k tomuto tématu teda jako nemohli odpustit. Popová zpěvačka Anastasia míří do České republiky. Americká hvězda, která porazila dvakrát rakovinu prsu, přiveze do Prahy své největší hity. No a nám se exkluzivně podařilo s rodačkou z Chicaga spojit a zeptat se jí, jak se na evropské turné připravuje a jak se cítí. Anastasia, myslím, krásně vystihla atmosféru dnešního večera. Spolu jsme, my jsme spolu s vámi, takže vyhoďte ne ruce, ale nožky nahoru, do ruky skleničku a užijte si vinaře. Dobrý večer.